Mým dnešním hostem bude Roman Týc, člověk, který je úzce spjatý se skupinou Z toho ven, v současnosti také s projektem Paralelní polis a v neposlední řadě je to stále aktivní výtvarný umělec. Jeden z důvodů, proč jsem si ho vybral, je, že dlouhodobě sleduju jeho tvorbu, baví mě to, co dělá a myslím si, že to rozhodně stojí za pozornost. Takže první otázka bude, jsi rodilý Pražák? Dobrá otázka. Ten příběh je trošku komplikovaný, ale moje matka, myslím si, v nějaký rodinný krizi odjela za svýma rodičema do Děčína. Jinak jako můj děda byl Pražák a babička z Kladna. A po válce si vykamarádili barák po Němcích i s Němcema, což byla mimo jiné, což bylo velký téma mojí poslední samostatné výstavy. Takže vlastně jsem se narodil v Děčíně, ale jinak jsem celoživotní Pražák, můj otec je Pražák, celá rodina byli Pražáci, ale prostě v té občance mám Děčín. Ale nějakým zvláštním způsobem mě to tam furt táhne a Děčín mám strašně rád. No. Takže jsem Pražák, ale nerodilej. Byl jsi už od malička takovej, jaký jsi dneska, jako povahově, nebo si to někde cestou se jako vytvořila? Byl a hodně často to řeším. Tohle to je moje velikánský téma. A jak už jsem mluvil před chvilkou o výstavě, tak měl jsem 3 samostatné výstavy, což je vždycky asi nějaký jako highlight práce vždycky výtvarníka. Je samostatná výstava, protože tam můžeš komplexně se zabývat jedním nebo nějakým zásadním tématem pro mě. Pro mě ty témata byly důležitý a pro mě umění je, nebo výtvarné umění je pro mě jistým smyslu arteterapie. A takže vlastně druhá z těch 3 výstav byla právě zaměřená na autoritu otce a můj vztah k autoritám. Takže jsem vlastně, ta příprava té výstavy, to, na tom pracuješ třeba rok a v průběhu toho roku jsem se tímhletím tématem hodně zabýval a snažil jsem se tím vypořádat a zjistil jsem, že jsem moje povaha vzdorovat autoritám, když to zúžím jenom vlastně na tohle, tak byla vždycky, akorát vlastně ty autority mají jako asi víc stupňů, tak nejdřív se ten to dítě nebo ten malej člověk se nejdřív vymezuje vůči autoritám z té vlastní zkušenosti, kterou zná. Tou nejvyšší autoritou je ten otec. Tohle to, když překonáš prostě někde v dospělosti nebo vlastně v pubertě a musíš se s tím nějakým způsobem vypořádat, tak a je to vlastně tou motivací, je ten boj o vlastní emancipaci. Tak když vlastně překonáš tenhle ten první jako souboj s autoritou, tak pak zjistíš, že pak je celá škála autorit, který končí v tom systému, kde žijem, tak to končí vlastně tou nejvyšší institucionální autoritou a to je prezident. Že jo? Takže pak dojde i nějakou přirozenou cestou k tomu, že vlastně se i s tím jako reprezentantem systému v pozici nejvyšší autority státu, tak se potřebuješ nějakým způsobem vnitřně i vnější v tom vnějším smyslu je rovnat. No. OK, na úvod bych teda začal jednou větší kapitolou a to bude Z toho ven. To je dneska uskupení, který už funguje poměrně dlouho. Zkus mi říct něco o té době, kdy to vzniklo. Hmm. Jak to tady vypadalo a možná jaký teda byly ty příčiny toho, že vzniklo? No, byla, já si myslím, tak objektivně to asi nejde takhle úplně jakoby říct ty důvody, protože to bylo hodně spontánní a celý to vlastně, ten vznik byl motivovaný jako spíš nějakým generačním pnutím. A těch motivů bylo víc, byla tam asi nějaká touha přiblížit se vlastně práci nebo navázat i na práce jako vlastně předešlých uměleckých skupin historicky, který nás přímo ovlivňovali, tak to byla nějaká fascinace skupinou Tvrdohlaví, ale to byla pro nás samozřejmě jako generačně jinde skupina, která byla ještě postavená vlastně na starých principech a to je společně vystavovat. Další skupinou, která nás velkým způsobem ovlivnila, tak byla skupina Podebal. Dokonce ta nás ovlivnila tak, že jsme skupinu Z toho ven pojmenovali na základě okouzlení vlastně názvu jejich výstavy, která se jmenovala Malý kurvy. A vlastně ta slovní ekvilibristika
nás jako samozřejmě bavila, jakože můžeš ty diváky nutit nebo nějakým způsobem dostat do té nekomfortní situace, že budou mluvit prostě, i když mluví, když popisují něco, co je neškodný, což je umělecká skupina. Takže i v našem případě ta představa, že bude redaktorka v České televizi ve zprávách říkat hovna, byla úplně zásadní. Takže to se jako vlastně podařilo u prvního projektu hned, ale to důležité, co je říct, že jsme tenkrát byli vlastně že se podařilo vlastně setkání nějakých kruhů, a to byly vlastně ty kruhy street artové komunity, graffiti komunity, umělecké komunity ve smyslu volné tvorby, grafici, fotografové, a vlastně jakoby celý tohleto pnutí mělo tak pro vlastně tím uměleckým živlem vlastně tý mladý generace procházela obří krize. Já si myslím, že to prochází jakoby vlastně ta krize té identity nebo toho tématu, že to je vždycky generační problém, ale my jsme si řekli, tak pojďme teda nějakým způsobem hledat ten směr, a to je vyjadřovat se kolektivně se vyjadřovat k společenskému dění, politickému dění. A tenkrát vlastně jako tady ty debaty vedly k tomu, že tou dobou končilo působení Václava Havla v úřadu prezidenta, a dneska samozřejmě po té době, po těch nějakých, já nevím co, 15 letech, ten náš otazník, který jsme z toho neonového srdce nad Pražským hradem udělali, tak ten, teprve dneska vidíme, jak to bylo, nechci říct vizionářský gesto, ale do určitý míry asi nás i dneska překvapuje, jak moc jsme se trefili do té nejistoty a do toho strachu nebo do té obavy, co po Václavovi Havlovi přijde. Že to přišlo, a to jsme si mysleli, že předvádí jako Václav Klaus, ještě zdaleka nebyl takový průser jako to, co zažíváme teďko, ale upřímně řečeno, k tomu se asi dostaneme později, ale dost zásadně jiný směr dostala skupina z toho ven právě projektem Paralelní polis, kdy vlastně najednou jsme i tenhle ten nějaký trauma z toho společenského kvasu, v kterém teď všichni jsme, tak jsme dokázali překonat, protože jsme vlastně žijeme teď v nějaký představě, že už vidíme ten směr, kdy z těch nějaký krize společenský už dokážeme aspoň vykročit správným směrem, nebo my si myslíme, že správným směrem. Já si myslím, že takový ten přesah do dnešní doby má víc vašich projektů určitě. Že přesto, že byly, se udály třeba před 10 lety, tak mi přijdou, že některý z nich jsou víc než kdy jindy aktuální právě teď. Jo. Takže pár si jich třeba jako rozebereme. Jo. Mě třeba zajímá, nebo hodně mě bavilo samozřejmě v té době tvoje poměrně mediálně známá výměna skill na semaforech. A zajímá mě, byl jsi vlastně ve vězení za to? Tak byl jsem za to měsíc ve vězení. Ono většinou je to tak, že když se mě na to někdo ptá, tak se mě na to ptá nejdřív na to vězení a pak na ty panáčky. Tak se to takhle vzal obráceně. Jestli můžu k těm panáčkům? Určitě. Ty panáčci vznikly jako můj jako samostatný projekt. A už to byl jeden jako z těch zásadních projektů, kdy jsem hledal způsob, jak vlastně reflektovat nebo ilustrovat spíš v tomhle případě společnost, který žiju. A ty panáci v těch semaforech měli symbolizovat ten signalizační systém těch semaforů, pro mě symbolizoval ten systém, v kterým žijem, a panáčci, který tam jsou zobrazený, tak symbolizují nás. A já jsem tím celým projektem chtěl ukázat, že ta společnost je rozmanitější, naše povahy a naše motivace jsou mnohem jako rozmanitější, než nám ten systém předurčuje, nebo než ten systém, jak s náma počítá. Ono je to třeba vidět patrný, je to ve školství, jakože školství je postavený jakoby na nějakým přežitým rakousko-uherským konceptu, že se plošně vzdělává nějaký větší množství jako dětí, třeba v počtu 30 dětí ve třídě, a vychází to vlastně z nějakých jako vlastně osnov, které jsou strukturovaný vlastně jakoby na plošnou, na ten plošnej
stát nebo to společenství. A to samozřejmě už v dnešní době jako si uvědomujeme, že každá osobnost je jedinečná a každá potřebuje jiný přístup. A stejně tak jsem tenkrát se snažil uchopit krze vlastně to médium těch semaforů, tu ilustraci a reflektovat tu společnost a ukázat, že jsme složitější. A tak jsem do těch semaforů dal různý panáčky, který mají různý jakoby vlastně charakterové vlastnosti, který jsem se snažil vykreslovat jakoby vlastně jinýma pozicema. Jo. Když to zjednoduším nebo už takhle namátkou, tak panáček, co pije, střílí se do hlavy, věší se tam, snaží jako panáček venčí pejska, není tam panáček, další byla panenka, další se flákal, další byl opřený o stěnu, další čůral. Prostě vlastně jsem tím chtěl ukázat tu rozmanitost té společnosti a že signalizační systém máme brát ne, že nám něco přikazuje, ale že v něm asi můžeme žít všichni, aniž by nám ten systém cokoliv přikazoval. Tohle to byla nějaká moje původní představa, ale většinu práce, kterou já dělám, tak jako spíš se nedělá pro ten samotný cíl prezentovat to dílo, ale to dílo má být teprv obrazně řečeno nějakou rozbuškou a má se vlastně rozpoutat diskuze, takže až mě samotného překvapilo, jak jako by vlastně banální projekt způsobil obří diskuzi, která vlastně jakoby v druhém plánu úplně přesně reflektovala to, co jsem chtěl, a to jsou ty vztahy mezilidský. A v konečném důsledku jako vlastně jsem skončil v kriminále, ne, že bych musel, ale já jsem vlastně dostal myslím, že 80 tisíc uhradit škodu, což je absurdní, protože mě vymění těch skel stálo 5 tisíc, protože jsem zaplatil za starý skla, prostě, který vyřazovali, a na ně jsem udělal vlastně ty motivy. A pak jsem měl uhradit, myslím, 60 tisíc pokutu, což byl trest, finanční trest. A pokud nezaplatím tu pokutu za to, že jsem to udělal, protože se to celý ještě ke všemu soudilo u trestního soudu, což byl pro mě úplně nepochopitelný, protože já jsem absolutně a do dneška jako nechápu celou tu věc jako trestný čin, ale maximálně se to mělo řešit, jestli vůbec, tak u občanského soudu, kde se mělo řešit to na úrovni přestupku. Jo. Ale vlastně já jsem i tím dotažením až do absurdního konce nástupu do kriminálu chtěl samozřejmě poukázat i na ten absurdní hodnotový systém, v kterém žijem. A to se mi podařilo, takže jsem nezaplatil pokutu. Samozřejmě jsem se vyjádřil, že nemám problém tu pokutu zaplatit i proto, že moje galerie chtěla za mě zaplatit, ale že to byla otázka postoje. A nastoupil jsem vědomně a dobrovolně na měsíc na Pankrác. A musím do dneška říct, což je asi pochopitelný možná pro každého, kdo čet Jacka Londona, že projít kriminálem, i když jenom ten měsíc, tak je obrovská zkušenost to vidět a vidět vlastně další nějakou část společnosti, která vlastně se pohybuje v patologickém prostředí kriminálu, vlastně ty lidi vytvářejí nějaké společenství a není z něho úniku, tak to byla pro mě obří zkušenost vlastně pro chápání vlastně komplexnosti společnosti. Dokázal bys říct třeba, co jsi jako z toho dnes celý týhletý vlastně záležitosti, z toho průběhu potom toho vyvrcholení vlastně? A následně z té zkušenosti z toho vězení vlastně? Bylo zajímavé to, že jsem tam nastupoval s tím strachem, který si umí každý představit, protože jsme jako ve vztahu ke kriminálu permanentně masírovaný těma předsudkama o mejdle a o sprchách a o násilí, který tam pravděpodobně je. Já jsem neměl možnost to násilí přímo vidět. A to dokonce i proto, že jsem měl vlastně, zní to hloupě takhle říct, ale i proto, že jsem měl možnost být ve výkonu trestu. A to bychom si teď tady povídali jako o té celé struktuře vlastně trestu, který funguje v kriminálech, ale výkon trestu je, že už někdo sedí přímo a takzvaně si to kroutí, to znamená, že si odkroutí tu dobu, kterou má
ale do výkonu trestu se člověk dostává až po 3 měsících, kdy je na nástupním oddělení. Ale protože jako celý ten můj případ byl úplná anomálie i v prostředí vlastně pankráce, protože já jsem nepatřil do žádný z těch skupin, nebyl jsem ani autíčkář, ani násilník. Vlastně najednou vlastně v tom prostředí toho kriminálu jsem byl anomálie, dokonce do takové míry, že mě psycholog na pankráci si mě zval a nějakým způsobem mě zkoumal, jsem se opak ptal, proč podstupuju tolik testů, a on mi říkal, že vlastně už ty vrahy, násilníky a zloděje už zkoumá furt, že je rád, že může taky jakoby mít jiný materiál. A to pro mě největší zkušeností, nebo to, čeho jsem si vlastně, to, co jsem si tam odsaď odnes, bylo vlastně vědomí toho, že v každém prostředí musí člověk prostě zachovávat základní principy nějaký koexistence a respektu prostředí, kam člověk přijde. To znamená, přijde člověk na návštěvu, protože to do určitý míry je návštěva. Když já jsem byl měsíc na celé u holiče, což je paradoxně nejenom profese, ale i nějaká, vlastně nějaký status, který tam je, tak jsem musel respektovat jeho pravidla v jeho celé. A takhle je to samozřejmě i ve společnosti venku, akorát prostě v tom prostředí toho kriminálu jsou ty sociální interakce mnohem koncentrovanější a veškerá reakce je mnohem rychlejší. Druhá věc je projekt, který se jmenoval Znásilněné podvědomí, aha, který kritizoval v podstatě reklamu a nějaký jako manipulativní přístupy ze strany marketingu a tady toho, jakoby, tady toho světa. Opět se jako zeptám, jak to vnímáš s postupem té doby dneska? Jako téma to považuji dneska už jako dávno nezajímavý, protože vlastně téma reklamy a... Nebo možná bych to ještě rozvinul o takový ty marketingový nástroje, který všichni odklikneme, ani si to nepřečteme. A vlastně nám nevadí, jo, že někdo vyšmědí celý naše soukromí, ale teď já ti za to dám relevantnější reklamu. Jako... Rozumím, o tom to nebylo. Tenhle ten jako obchod. O tom to nebylo. Celý ten projekt byl vlastně o tom, je důležitý to chápat vlastně v kontextu té doby, kdy internet nebyl tím internetem, kterým ho známe dneska, kdy vlastně marketingové agentury pracují mnohem sofistikovaněji s veškerýma moderníma marketingovými nástrojem a dokážou vyhodnocovat data. Tenkrát byla ta doba, kdy to ještě takhle nefungovalo a ten svět ještě fungoval na nějakých starých principech a my jsme vlastně napadali ty staré principy. A těma starýma principama bylo vlastně, byl spam určitě, ale byl to ten vlastně jako zaspamovaný veřejný prostor reklamu. A my jsme upřímně, byl to druhý projekt hned po tom srdci a to téma té reklamy je trošku tou dobou, bylo trošku, i dneska to vnímám, že to bylo klišé zabývat se jako aktivistická skupina a kritizovat reklamu. Ale ta skupina se potřebovala někam vyvinout a byly to důležitý kroky a na tu dobu paradoxně pro mě ten projekt měl úplně jiný význam než pro diváka. Pro mě bylo fascinující, že jsme byli schopní uspořádat projekt, kdy během 2 hodin jsme dokázali vlastně vyměnit 750 citylightů v celý síti metra. To je absolutně dneska, i dneska to ta skupina pracuje už jinýma principama, je pro mě nepředstavitelné, že jsme to dokázali. A bylo to právě proto, že tou dobou vznikla skupina z toho ven vlastně na tom pomezí nebo na té křižovatce těch subkultur. A každý z nás jsme dokázali vlastně vytvořit nějaký tým lidí, kteří měli na starosti určitý úsek toho metra. Dokázali jsme sehnat klíče, dokázali jsme vlastně jako vyrobit přes šablony 750 fakt velkých plakátů a dokázali jsme to komplexně takovým způsobem uzavřít, že jsme vlastně celý to byla kampaň na vernisáž, ilegální vernisáž ve vestibulu Davidskýho. A takže po té obsahové stránce OK, dokázali jsme udělat virální kampaň jak hovado, kterou vlastně nebyl schopen tenkrát udělat ani Euro AVK, a což byl majitel vlastně té sítě, protože měli nasmlouvaný jakoby několik kampaní a nebyli schopni to udělat žádnou vlastně plošně, takže to jsme mi dokázali. Potom jsme dokázali vlastně udělat ilegální vernisáž v metru, kde jsme pozvali různý výtvarníky a ty vlastně potom
do těch jednotlivých satellitů, dělali svoje autorské plakáty a svoje autorské realizace vlastně v těch satellitech. A taky to dneska vnímám jako jalový, ale zase jako realizovalo se tam tenkrát spousta zajímavých autorů, který jsou dneska možná kontroverzní, možná jsou popoví, ale třeba vystupoval mezi nima, nebo vystavoval mezi nima třeba Osamu Okamura, vystupoval mezi nima, nebo vystavoval mezi nima Vladimír 518, Masker Malíř jako, a několik dalších. A samozřejmě ostatní lidi ze toho ven. Takže i z tohohle toho pohledu to považuji za jako za zajímavý, spíš jakoby společensky zajímavou věc, než že by po té tematické a obsahové stránce to přinášelo něco revolučního. Což v těch pozdějších projektů skupiny jako to bylo zase pro mě revoluční po té obsahové stránce. OK, a když teda navážu to, o čem jsem mluvil, tak jak vnímáš tohleto, co dneska jako se běžně děje a je to vlastně normální, no? Že lidi prodávají svý soukromí a mají za to relevantní reklamu. Jako. To je všechno, co za to jako dostane. Sbírání, bavíme se o sběru dat, dejme tomu. To je věc, kterou se vlastně tady v Polis zabýváme. Vím, že je to tady velký téma, to je machine learning, to je strojové učení a to je vlastně, tady na to jsou meetupy. A upřímně řečeno, pro mě už je to, i pro mě osobně, ač jsem jako tady spolu zakladatelem Paralelní Polis, tak jako to už jsou věci, které jdou fakt mimo mě. To téma vím o něm, vím, že do budoucna bude zásadní, vím, že v tuhle tu chvíli dochází k tomu, že velké společnosti, ať jsou nadnárodní, nebo jakýkoliv jiný korporace, sbírají data, které se snaží vyhodnocovat. Pokud já vím, tak umělá inteligence, nebo machine learning, nebo strojové učení vlastně se dostává do teďko nějaký druhý etapy, nebo dostalo se do druhé etapy vývoje. A to je, že dokáže nejenom vyhodnocovat data, ale dokáže ty data zpracovávat. A dokáže se hlavně dokáže vyhodnocovat vlastní chyby. A že lidi odevzdávají o sobě data, si myslím, že tak špatný není, pokud to dělají vědomě. Otázkou budoucnosti je, jako kdo se k těm datům dostává a jakým způsobem s nimi bude pracovat. A to je ta otázka, která mě hodně zajímá, a to je, kdo je tou třetí stranou. Paralelní Polis je vlastně o tom, že se snažíme lidem vysvětlovat různýma způsobama. I třeba tím, že tady nebereme peníze, ale bereme tady jenom bitcoiny. To bitcoiny vůbec nejsou zajímavý. To je jenom, ale je to jeden z nástrojů, kdy ukazujeme lidem, že ten obchod může být peer-to-peer, přímo jakoby jeden s druhým, bez třetí strany. A to je jakoby vlastně, co by té debatě o sbírání dat mělo předcházet. A to je vlastně vzdělávání v tom, že by lidi se měli chovat zodpovědně, ani ne tak ve vztahu, že odevzdávají data, ale přímo v tom, že by si měli tu komunikaci narovnat bez té třetí strany. A už jenom to, že je nějaká třetí strana, která nám zprostředkovává komunikaci jak v obchodním, ale tak i třeba v tom sociálním prostoru, prostě ty lidi nad tím ani nepřemýšlejí. My je nutíme, nebo snažíme se je víc k tomu, aby nad tím aspoň přemýšleli. Další projekt je mediální realita, čili atomový výbuch ve vysílání České televize. A opět mně přijde, že tohleto téma je víc než kdy dřív zajímavý jako aktuální dneska, když to jako napojím na nějakou, vy jste vytvořili v podstatě fake news. Přesně tak. Kdy jako lidi, těžko říct, jak na to reagovali a v té době to možná ještě tak zase jo, relevantní nebylo, takže ten kontrast byl asi větší než dneska, kdy opravdu vzniká jako kvanta fakeových videí, fakeových článků, vlastně všeho možného obsahu. Ten člověk má větší a větší problém rozeznat, jako vlastně, kde je pravda. Tak opět, no, jak jako to vnímáš v kontrastu s tou dnešní dobou, no? Vývoj tohohle toho vlastně tématu, no. Případně jako dá se vlastně dneska ještě věřit na nějakou pravdu, dostane se k obyčejný člověk k nějaký jako fakt pravdě? A mediální realita byla přesně o tom, o čem mluvíš. Pro mě vtipný na tom celém je, že jsi teďko první, kdo se mě na to teďko jako vlastně ptá, po tom, co jsem si před pár týdnama právě tu souvislost s fake news uvědomil. Protože člověk, jak jede prostě v nějakým jakoby vleku událostí, tak na ty projekty ne, že na ně zapomínáš, ale vlastně už nejsi schopen jakoby všechny nějakým způsobem zpětně vyhodnocovat. Teďko, velký téma fake news, samozřejmě. A
A všechno dostalo teď úplně jinou perspektivu. Ale to, co bylo vlastně pro mě jako extrémně zajímavé, je, jak se zase ta reakce na ten náš projekt tenkrát zúžila na úplně něco jiného. Zúžila se na to, jestli to, co jsme provedli, byla poplašná zpráva. Přičemž jsem si uvědomil, vysvětlím tyko kontext, že ta zoufalá koláž, vlastně polotrapná, kterou jsme udělali, vůbec mohla způsobit takovouhle debatu. I pro nás tenkrát byl takový vtipný a směšný šok. A teďko vysvětlím proč. Jo. Teďko jsem tam byl, teďko o víkendu jsem byl po těch, já nevím kolika, 10 letech, jsem tam byl v tom Černém dole. Vylez jsem tam teďko se svojí holkou, jsme vylezli nahoru, abych ji ukázal. Tady jsme byli prostě s tou kamerou. A najednou jsem normálně vzal do ruky jakoby mobil a udělal jsem na Instastories, jsem udělal prostě, že ta kamera už tam není, ale je tam ten stojan po té kameře, takže jsem natočil ten stojan a takhle jsem projel tu krajinu. A pak jsem si říkal, Hergot Fix, tam by mohly být gify s atomovýma výbuchama. Byl tam, já jsem ho tam namontoval do té krajiny, během, já nevím, minuty jsem vytvořil totéž. Akorát se to nevysílalo teda jakoby v české televizi, ale odvysílal jsem to prostě na Instagramu a myslím si, že to moje video mělo větší sledovanost v tu chvíli, protože jsem tam měl nějakých 300 sledujících vlastně na Instagramu, v ten moment jsem se díval. A mělo to tutově větší sledovanost, než tenkrát tehdy ten atomový hřiv v té české televizi, kdy ten pořád vůbec nikdo nesledoval. A vlastně celý ten, jakoby vlastně ten ikonický obraz toho hřibu prostě na tom horizontu vlastně lidi znali už jenom vlastně z médií, z novin, ze zpráv a tak dále. Takže i v tenhle ten moment jsem si tam teďko tenhle ten weekend říkal, Hergot Fix, jak strašně rychle se to všechno posouvá. Významy těch věcí, jak se posouvají. Jak se posouvají díky technologiím, který přichází. Úplně opřekot nám vlastně měněj. Hned pod rukama se nám mění, se měněj ty významy. Jo. Já vím, že to je teď trošku jakoby mírně mimo a nemáme na to ani prostor, ale byl teda jakoby vlastně to na tom Instagramu, mělo to větší sledovanost, byl tam ten hřib podobně debilně jako namontovaný, jako když jsme to dělali tenkrát. Jako mělo to vůbec ten potenciál někoho poplašit? No samozřejmě, že neměl. Ale pak si člověk teda klade tu otázku, tak proč ten systém, v kterém žijeme, vlastně, který nás má chránit, proč se chová takhle podivně, vlastně iracionálně, hystericky, plejtvá i spousta energie, lidského času i peněz jakoby na úplně jako kauzy, který prostě nedávají smysl, jo? Protože o tom to celý nakonec bylo. Jo? A to byla ta mediální realita, vlastně nakonec, že se to otočilo i proti nám, že nás to nějakým způsobem i vlastně semlelo. Vzalo nám to vlastně anonymitu, už jsme nebyli tím Banksym, kterým jsme chtěli být, který byl pro nás vzorem, jako vlastně ty principy anonymity street artu a tak dál. Ale na druhou stranu, jakoby o něco jsme přišli a spousta novýho nám to dalo. Jo? Takže byl to pro nás vlastně zásadní projekt. A je možný, že kdyby nebyl projekt mediální realita, tak skupina Stohoven už by možná neměla další důvody fungovat, protože asi i u jakýhokoliv jiného boybandu potřebuješ prostě mít ty lidi, který sledují tu tvoji práci a nějakým způsobem na tebe zareagují. Buď to ti zaplácají, nebo prostě si koupějí tvoje album a pustějí si ho doma. A tehdy se jakoby stalo, že jsme jakoby opravdu natočili to opravdový album, kterým jsme jako reflektovali tu dobu. Jo. A myslíš, že to, co se dneska děje, to, jak je pravda vlastně hrozně, nebo to, že existuje vůbec termín jako alternativní fakta, jako že lež rovná se alternativní fakta, to, že pravda vlastně v očích mnoha je něco, co možná ani neexistuje. Hmm. Myslíš, že to je, v které už se jako opakuje, že už to někdy, že společnost někdy byla v takovýhle jako takovýhle době? Jo, hele, to je, dejme tomu, můžeme se o tom bavit jako o interpretaci pravdy. Jo. Jakmile interpretuješ prostě realitu, už to není jakoby vlastně realita. Je to pravda, je to subjektivní pohled na událost, která se možná nestala. Možná stala. Takže jako už jakýkoliv jiný vypravěč příběhů se stává jako vlastně interpretem reality. To znamená, že vlastně na počátku máš událost a na konci máš bajku s drakem.
prostě. Ale co byl ten drak? Byl tím drakem, byla to symbolika nebo podobenství zla, nebo bylo to podobenství jakoby vlastně energie mezi lidma, nebo cokoliv. A asi co je důležitý si uvědomit tu věc, o který byl právě projekt Mediální realita. A to je, že by člověk měl opravdu věřit jenom tomu, co opravdu vidí. A neskládat si vlastně vlastní pohled na fungování světa právě jakoby krze mediální realitu. A od té doby, co jsme to dělali, já už ani nedokážu říct, jestli už tou dobou se to tak řešilo, určitě taky. Ale ne tak masivně jako dneska. Vlastně ten mediální obraz světa, který my vnímáme krze sociální sítě. Tenkrát právě bylo pro mě skvělý, že... Moment, budu tichu. Tenkrát bylo pro mě skvělý, že česká společnost na to reagovala úplně debilně. Samozřejmě reagovalo se na to a umělci a pustili tam a neměli to pouštět a tak dál. A jediný, kdo na to zareagoval dobře, bylo, že během půl roku nás oslovilo RTL, který dělalo reportáž o tehdy olympiádě v Pekingu nebo v Číně, nebo nevím, jestli to bylo v Pekingu. Myslím, že to byla, jestli to byla zimní, letní, nevím, olympiáda. A tenkrát oni slavnostně otevírali ten jejich stadion, který vypadal jako hnízdo. A najednou si jakoby všimli ty z RTL, že když je ohňostroj, tak tam nad tím nemůže lítat vrtulník. Že to technicky není možný, protože by ho sestřelili těma výbuchama. A tak si vlastně uvědomili, že to celý je montáž. A vlastně přijeli za náma a řekli, hele, to, co vy jste prostě třeba loni, o čem jste mluvili, tak to se reálně děje. Protože vlastně teďko vlastně Číňani udělali, prezentovali jako reální záběry, digitální montáž a animaci. A prezentovali to jako realitu. A tenkrát jsem si říkal, jo, zareagovali na nás jako relevantní média takovým způsobem, jaký my jsme očekávali od médií tady v Čechách. A to se tady nestalo. Jo. Myslím, že to byl třeba takový to klasický, že se prostě český člověk jako vyděsí toho, co nezná, nebo nemá plně pod kontrolou a zareaguje přímo jako špatně, spíš než by do důsledku... Nikdo se nevyděsil. ...analyzoval jako... Já myslím potom, jo, že nebo ve spoustě případů ty vaše projekty jsou v tom českém jako prostoru poměrně unikátní a vždycky je to něco, co podle mě ta česká společnost ještě neměla jako příležitost konfrontovat s tím vlastním vědomím v podstatě. A že to v podstatě, místo toho, aby to vyhodnotili a řekli si, co mi to vlastně přináší, tato informace, tak se tak jako zaleknou a prostě... No, já si myslím, že jakoby v našem případě my dostáváme vždycky exemplární tresty. Vždycky prostě. A to je právě proto. A my to víme i z té druhé strany, protože paradoxně jako to už nikdo nevidí, to jednání v pozadí. Ale třeba, když jsem nastupoval do basy za panáčky, tak mě kontaktovala soudkyně, která ten případ zdědila. Že ten soudce, který mě odsoudil, tak toho zbavili taláru a nakonec to... A tak já jsem 2 roky čekal na nástup trestu. Jo, vůbec. No, tak mě kontaktovala ta soudkyně a ona mě přesvědčovala, jako ať tam nenastupuju, ať to zaplatím. Dokonce mi vrátila ty skla z těch semaforů a řekla mi, ať to prodám sběratelům. Jo. A jsem říkal, on to sice udělám, ale nezaplatím to. Jo. A takže už ty lidi nevidějí to, že i my potom jsme někde v pozadí, v přímém kontaktu s těma, kdo nás mají soudit. A oni nám vysvětlují vždycky, že ten systém ale neumožňuje, aby se to řešilo jinak, než oni jsou na to zvyklí a že my jsme vytvořili prostě novou situaci. A to bylo teďko vlastně, to bylo i s těma trenkama. My jsme byli souzeni u soudu, kdy ta soudkyně nevěděla, co s náma, byla v uvozovkách na naší straně, protože úplně chápala, že ta věc je... v jistém smyslu důležitá společensky, protože prostě umělci by měli reflektovat vlastně politiky, prostě, protože oni jsou v té pozici těch šašků, těch králů, který by měli vlastně v úvozovkách beztrestně reflektovat jeho nebo reagovat vlastně na jeho šílený chování, pokud prostě dochází k tomu, já nevím, bezpráví, tak všichni mají strach se zepřít jakoby vládě, vojevůdcům, králům a tak dál. A ty klauni a ty šašci by měli mít to privilegium, že by měli uměleckou formou na loutnu mu zaspívat, že je idiot. Jako. A mu by měl říct, haha, zasmát se, v ruchu si říct, hergot fix, teď já ho potřebuji, protože mi tu reflexi nikdo jiný nedá, protože všichni přede mnou poklonkují. Jo, ale tady je vidět, že vlastně ten náš král jako samozřejmě nemá vůbec toho ducha na to, aby tu věc dokázal vnímat jako karikaturu. Jo? A on jí samozřejmě prostě dokáže dovést do takového absurdního, zbytečného, šíleného, vlastně nepochopitelného až
trapného momentu, kdy prostě ty trenky nějakým způsobem vlastně křečovitě tam před novinářema spálí prostě. A ty, jo, a už je přitom dva roky po projektu, tak je vidět, jak mu to leží v žaludku. A přesto musím říct, že v pozadí toho celého hemžení kolem té skupiny z toho ven, někde v pozadí, je vlastně ta politika. Že vlastně my nějakým způsobem jakoby narušujeme, jo, se tomu říká jako disruptivní chování vlastně toho umění, kde vlastně přeskupujeme ty původní jakoby principy, hodnoty a stereotypy. A samozřejmě, že lidi, kteří potřebují dělat ten svůj biznis v pozadí, krytý státem, tak tím to samozřejmě vadí, protože to odvádí pozornost od jejich od nebo soustředění na ten jejich biznis. To odvádí a samozřejmě musí řešit věci, které jako rozkrývají tu jejich, nebo je rozkrývají v nahotě, nebo je ukazují v nahotě takhle. Další projekt je Občanka, který mě osobně jako fascinuje, že se vám něco takového povedlo. A možná zase jenom připomenu, o co v tu dobu vlastně, o co šlo. No. Jak to zase vnímáš, no? V nějakém kontrastu s dneškem, s identitou a s tím, jako, že se snaží člověk, nebo ten systém toho člověka pořád, jako co nejvíc mít možnost identifikovat. Zajímavý můj jakoby vlastně nějaký vyhodnocení a postřeh je ten, že projekt Občanka uzavřel jako vlastně tu první etapu skupiny z toho ven, kdy byla klasicky umělecká aktivistická skupina. Kdy vlastně všechny ty témata, kterýma se z toho ven zabývaly, tak to byly do určitý míry aktivistický kliše. Stejně tak jakoby téma identita a identifikace bylo očekávatelný od aktivistické skupiny, že se tím bude zabývat. A byl o tom vlastně jeden tehdejší vlastně jakoby poměrně aktivní člen skupiny z toho ven řekl, že o tom natočí dokument jako insider a že se snaží to jakoby zpracovat jakoby z jeho subjektivního pohledu, jak on to vnímá. Nebyl to film skupiny z toho ven, to jako jsme asi pak těžko dokázali už lidem vysvětlovat, že to byl subjektivní pohled jakoby jednoho člena. A ten celý film Občanka byl vlastně soustředěný na ty otázky, které vlastně ta skupina tím projektem otevírala. Šlo o to, že jsme se všech 12 tehdejších jako vlastně členů jsme se vyfotili, měli jsme všichni černý tričko a ulízaný vlasy dozadu. A pak jsme v programu, který dokázal morfovat dvě podoby dohromady, tak jsme vytvořili z dvou podob jednu podobu, kde byly rysy obou lidí. Pak jsme tenkrát ještě se nefotilo na úřadech, tak jsme tam odevzdali vlastně fotku a tu fotku oni nám nahráli do občanky. A díky tomu jsme řetězově měli každý z nás, jsme měli občanku, kde jsme měli podobu ještě jiného člověka. A tu jsme používali a s tím druhým člověkem jsme si... To byla podoba na dvou lidí. Každý měl občanku z dvou lidí. Jako. Tak. Mhm. A ten moment jsme měli možnost s tím druhým člověkem si ty doklady vyměňovat. Já se s tím napravo, ten s tím dalším. A takhle jsme řetězově si mohli posunout občanky a žít vlastně tu identitu v tom systému, tu identitu druhého člověka. A zkoušeli jsme překonávat hranice. Kam nás ta kartička teda pustí? Pustila nás samozřejmě úplně všude, včetně toho, že na tu kartičku jeden z členů odlít, tenkrát to bylo po tom bombovém útoku, ale úplně s přehledem prostě odlít do Londýna, tam se pohyboval a zpátky. Jiný si dělal, pokud vím, jako letecký průkaz, ale nedodělal ho, jako, jo. Ale už to podstoupil, veškerý doklady tomu dal. Jenom jeden, nějaký, jak se tomu jmenuje, zbrojní průkaz, tam snad někdo zkoušel dělat. V mém případě mě oženili jako dokonce na moje doklady, nebo na moje doklady oženil jakoby jeden kluk se oženil s bejvalkou druhýho jako kluka ze toho ven, kdy jakoby teďko zpětně si myslím, že ona se mu trošku chtěla jako pomstit, jako, nebo jo, ale, trošku doufám, že to neuvidí. A jak tohle to dopadlo, jako ten snětek zůstal? No, ne, ten snětek, to bylo upřímně řečeno, já nevím, kolik je to už, může to být třeba 7 let, nebo 6-7 let, možná díl, a já to furt jakoby donedávna ještě řešil, jo, takže teprve před půl rokem došlo k tomu, k poslednímu soudu, to už ani taky lidi nevidí, kde byl soud, kde soudkyně teda rozhodla, že snětek nenastal.
Jo, a prostě takže jako by mě zase udělali nový doklady, kde bylo svobodný a není tam rozvedený, ale mezi tím tý holce se narodilo dítě a já jsem musel chodit, teď jsme byli u soudu, vysvětlovat, že to dítě není moje a že jsme s ní neměli, že jsem jí ani pusu nedal na to, aby jsme spolu měli jako, aby jsme spolu dělali směšný pohyby, že jo. Takže jako ten projekt byl pro mě zajímavý úplně z jiného pohledu, než řešit téma identity a identifikace, i když o tom ten film je. A ten projekt byl u mě o důvěře. O tom, že vlastně ta skupina najednou jakoby vlastně byla ochotná ve 12 lidech projevit si vzájemně jakoby vlastně maximální důvěru v tom, že tě ten druhý člověk prostě jakoby nepojebe prostě tím, že má tvoje doklady. A i když jsme to dělali, ale tou směšnou formou, ale nikdo nikoho neokrát a tak dál, takže ten projekt byl víc o důvěře. A o čem byl ještě ten projekt, byl pro mě právě o tom, a to teďko vidím zpětně, že jsme tím završili nějaký vlastně to období té skupiny, která se chovala klasicky, aktivisticky, ale taky právě proto, že díky tomuhle tomu projektu jsme připoutali pozornost hackerů. A vlastně my jsme s tímhletím projektem byli pozvaní potom do Žiliny, kulturné centrum Stanica v Žilině. A tam jsem se právě já na debatě, kde jsme byli pozvaní na téma svoboda na internetu, tak tam jsem se poprvé potkal vlastně s klukem, který seděl vedle mě a ten se tam představil, dobrý den, já jsem Pavel Lupták a jsem hacker. Jo, a to byl člověk najednou, který tam vyprávěl o nějaký digitální měně, kterou nemůžou státy kontrolovat. Tenkrát Bitcoin stál 50 centů a mluvil o deep webu, vlastně o internetu, prostě, na který nemá člověk přístup krze Google. A najednou jsem si říkal, do hajzlu, jako tady se otevírá. Pro mě jako umělce, který jako chce být tu avantgardou, otevírá se obří téma, prostě, kterýho my jsme se tak jakoby dotýkali zvenku jakoby pláště. A najednou je tady člověk, který nám pomohl otevřít jakoby ten plášť a podívat se vlastně do toho světa, už to zjednoduším, deep webu. A nejenom jsem si říkal, to je neuvěřitelný. A tak jsem se vrátil samozřejmě. Jo, a došlo k tomu, že jsem ho chtěl vlastně kontaktovat a on říkal, jo, rád s váma budu spolupracovat, tak mi dejte na sebe číslo. Já jsem mu dal číslo, ten kolega, který točil ten film, se kterým jsme tam byli, tak mu dal taky na sebe číslo. Palo odešel za roh a tak jsme byli rádi, že má na nás kontakt a najednou mi přišla SMSka a přišla mi z jeho mobilu, toho kluka, který stál vedle mě, já tu SMSku rozhodně nepsal a bylo tam, toto je podvrhnutá SMS, majte sa chalani. Jo, a to koukám, že ježiš, to není možný. A cestou autem jsme si uvědomili, jako vlastně, jak... jednoduše, u jak schopného člověka jsme byli, jo, v uvozovkách všeho schopného. A tehdy se jako začala odvíjet vlastně úplně nová etapa skupiny z toho ven, no. Jak vnímáš umění a tuhletu činnost uměleckou v kontextu vlastně svého života? Je to pro tebe jakoby zábava, bereš to jako poslání, bereš to jako nějaký úděl životní, nebo jak to vnímáš? Tak v každém životním období těch 15 let, kdy z toho ven funguje, tak to samozřejmě bylo trošku jinak. Byly tam i určitým období, byly nějaké ambice se prosadit, realizovat se. Člověka určitě uspokojovalo i to, když jsem byl na nějaký titulce časopisu a vole, já jsem na titulce Reflexu a tak dál. A já si myslím, že tím jako přirozeně nejenom člověk, jako když tím prochází, tak ho to ovlivňuje, netvrdím, že negativně nebo pozitivně, ale ovlivňuje. Ale pak si člověk taky uvědomí to, jako, že tady žijeme fakt v malý zemi, že vlastně jako ten význam těch lokálně významných lidí je světově úplně nulovej. Jako jsem byl 4 měsíce v Londýně a tam si člověk uvědomí, že jakože opravdu prosadit se znamená úplně něco jiného, než tady být na titulce Reflexu. Jakoby, jo. A takže tohle to mě nějakým způsobem ovlivňovalo vlastně, že ty moje aktivity, potažmo aktivity skupiny z toho ven přitahovaly pozornost a musel jsem se v tom začít orientovat a začal jsem, a abych si uvědomil, jakoby, co má smysl pro mě, pro svůj vlastní rozvoj. Jo. A
A tam je strašně důležitý říct teďko tu věc, jo, že my jsme to sice přeskočili, ale já o tom musím mluvit a to je vlastně projekt Paralelní polis, který mi zásadním způsobem teďko ovlivnil život třeba v tom, že proto, aby ten projekt mohl fungovat, tak já se musím strašně moc upozaďovat vlastně v tom smyslu, abych tady nebyl tím frontmanem, abych tady nebyl tou tváří toho baráku. I když to někdy jakoby vlastně tam sklouzává vlastně v těch momentech, kdy třeba s tebou tady dělám video rozhovor, tak ten ksicht tady mám a zároveň ale mým ksichtem bych chtěl vlastně vyprávět o úžasném příběhu 4 let Paralelní polis, kdy na začátku byly vlastně hekři, jako byl Palo a pak ještě jeho kolega Juraj, který vlastně v Bratislavě provozovali Hackerspace Progress Bar. A najednou my jsme jako viděli úplně nový svět a nejdřív jsme udělali projekt Morální reforma, což byl projekt, kdy jsme už skrze tu zkušenost s tou SMS-kou jsme postavili projekt, kdy jsme vlastně v momentě, kdy David Rád obhajoval svoji láhev vína, svoji sedmičku, obhajoval vlastně před parlamentem. Tak v ten moment, kdy on měl tam ten 2hodinový projev, tak v ten moment jsme posílali právě z mobilních telefonů politiků napříč tím politickým spektrem SMSky, kdy jeden politik druhýho napříč tím politickým spektrem přesvědčoval o tom, že by měl podpořit připravovaný projekt Morální reforma, což byl samozřejmě jako úplně crazy projekt, že jo, oni na to čuměli, co se jim to děje. A my jsme to celý odbavovali z Bratislavy, z jednoho takového prostoru, kdy jsme viděli online přenos vlastně z té poslanecké sněmovny a tam jsme měli dokonce i možnost v určitých momentech posílat přímo SMSky lidem, kteří zrovna byli na plátně. To byl pro mě jako výtvarníka, umělce, technologického laika, extrémní zážitek, kdy tam vidíš 2 hackery, který ti tam klapou prostě na klávesnici a ty najednou vidíš Karolínu Pík, která tam někdo řekne, je tam Karolína Pík a ono jo, počkej, posílám. A najednou vidíš na plátně online, tyhle za pár vteřin Karolínu Pík, jak zvedne telefon, kouká na ni a začne si mnout ucho a usmívat se. A v té SMS-ce jí Karel Schwarzenberg zval na kafe, že by měli společně probrat morální reformu. A ty úplně vidíš jakoby vlastně tu schopnost těch geeků nebo hackerů, jo? V našem případě etických hackerů, kdy dokážou vlastně neuvěřitelné věci, doslova procházet zdí a ty to vidíš a vidíš je jako, dneska už tomu říkám, vlastně ty moderní alchymisty, který dokážou vlastně nemožný, jakože to jsou kouzla vlastně, který oni dokážou dělat. A teďko tímhletím projektem jsme si uvědomili, jak strašně důležitý je spojit tu technologickou komunitu s tou uměleckou právě proto, že vlastně ta mezioborovost a to spojení vlastně přináší to jiskření a tu jednoduše tu inspiraci a vzájemný posouvání se. A tuhletu zkušenost tohoto setkání, kdy vlastně na tomhletom projektu skupina z toho ven dělala dramaturgii, vlastně toho projektu psala ty texty a vymýšlela celý ten koncept po té obsahové stránce a Juraj s Palem dělali vlastně tu technologickou část. A ono to nebylo tak jednoduchý, protože oni zároveň museli jakoby čistit ty stopy za sebou, takže museli nejenom odbavovat ty SMSky, ale zároveň to dělat tak, aby se nedalo dohledat, kdo to posílal, odkud to posílal a tak dále. Jo. A tady tu zkušenost jsme si uvědomili, že je potřeba předávat dál, takže oni nám vyprávěli o tom, je potřeba otevřít hackerspace. A jako, co to je hackerspace? Ukázali nám jejich hackerspace. Teď jsme se začali dívat, že všude na světě je spousta hackerspaceů, které jsou zaměřený na různý témata. Jsou hackerspacey, které dělají jenom ženský prostě a tam háčkujou, obrazně řečeno. A je to pořád hackerspace, jo. A je to vlastně, najednou jsme si začali uvědomovat význam toho hackování, co to je teda, jo, že hackování je prostě přemýšlet jinak a hledat jiný využití vlastně pro v našem případě technologie, který známe, tak hledat pro ně využití. A najednou si uvědomíš, že to je jako sociálně evoluční nástroj. A najednou jsme si řekli, tak jo, otevřeme hackerspace, ale neotevřeme ho tak, jak vy jste zvyklí, někde ve sklepě prostě nějakýho domu pronajatý nějaký, já nevím, sklepní prostory bez oken. Pojďme to opravdu udělat tak, aby jsme otevřeli ty myšlenky těch IT vizionářů, aby jsme otevřeli široký veřejnosti. Pojďme vytvořit pomyslný most mezi IT vizionářema a mezi běžnýma lidma venku. No a tak prostě došlo k tomu, že jsem tady jezdil kolem tohohle baráku a já mám, nebo ještě jinak, já mám vlastně tak. Tenkrát jsem měl takový svůj rytmus, že 2 roky se věnuju sobě, svojí tvorbě, já nevím, svojí kariéře a 2 roky věnuju skupině z toho ven. A ono to tak hezky do sebe zapadá, že vlastně udělám výstavu, pak 2 roky, jo, vlastně
prodáváš ty díla nějakým způsobem, schází se s sběratelem a tak dál, ale zároveň prostě jako hledáš nový téma. A to je přesně ta věc, jakoby, že v tomhletom případě mě to obrovsky posouvá tady, že těch témat je paralelní polis jako plnej, od spoda nahoru. A řekli jsme si, pojďme to teda otevřít a já jsem furt říkal, jaký by to měl být prostor. Nejdřív jsme si vybrali v Topičově domě celý podkroví, ale už by to byl takový intelektuálně uzavřený klub, takový ghetto, vlastně jenom pro pár jako technologických hintošů. A furt jsme se bavili ve Stohové, řekl jsem, hele, pojďte se podívat v dělnický dům, na kterým je rok napsáno pro nájmu, jo? Nádherný barák. Tak jsme tam šli, kontaktovali jsme majitele, teďko je to vlastně jako mimo jiné jeden z nejlepších lidí, který jsem fakt v životě potkal, je to majitela fabriky, který vlastní i tenhle ten dům. Je to člověk, který podporuje umění. Dal nám komerční nájem, první rok nám dal sice slevu, ale platí se tady 150 tisíc nájem v tom baráku a dalších 150 tisíc jsou provozní náklady, jo. Takže chci tím říct, že to není jako sranda, prostě ten projekt je zatížený obrovskou odpovědností, co se týče provozu, vytváříme tady komunitu a je to čtyřpatrový dům, jo, prostě jako se suterénem, jo. A takže to chci říct, jako, že tvoje otázka teda jako byla o tom, jako, jak mě to ovlivňuje, nebo jak... No, jak to vnímáš jako součást tvého života? Jo, zásadně, teď zásadně. Paralelní polis a vlastně tu komunitu, kterou jsme tady vlastně díky té rotaci těch jako témat, tak jsme tady vlastně jakoby dostředili, jsme tady jakoby nějakou komunitu lidí, který tady vlastně rozvíjejí téma kryptoanarchie. A kryptování, šifrování, anarchie je vzdor autoritářským tendencím státu. I když kdekoliv použiješ slovo anarchie, tak je to samozřejmě jako pejorativně vchápaný a vnímaný slovo. Ale vlastně, když člověk jde do hloubky a začne se vzdělávat vlastně, tak zjistí, že je to přesně naopak. Je to vlastně, je to vlastně chápání společnosti, i když je to utopistická vize, ale chápání jakoby společnosti, která dokáže fungovat bez autority, vyšší autority, jakýkoliv autority, jakoby vlastně ty formální autority. A na to nejsme zvyklí. My žijeme prostě ve světě, který je postmonarchistický, to znamená, jako je tady nějaká pořád očekávání, že tam bude nějaký náš král, jo, a pod ním, že bude nějaká šlechta. No není to král, je to prostě blbec, kterýho jsme si teď zvolili, prostě jako za kterým je parta nějakých lobbystů a snaží se prostě jako z té hromady těch daní jakoby si ukrást pro sebe co nejvíc. Pod ním není šlechta. To nejsou šlechtici, to jsou normálně obyčejný prostě plebs, který dostal příležitost se prostě nakapsovat a mají na to jenom kurva 4 roky, no tak to musí lítat ty prachy. A najednou ty na to koukáš, říkáš si, do prdele, ten systém je špatně. A není o tom ten systém schodit, ale je důležitý o tom otevřít debatu, že těch systémů, který bychom si měli umět v tom hardwareu, což je to území, vybrat, bychom měli mít víc, jinak jakýkoliv monopol je samozřejmě destruktivní prostě, protože se začne chovat jako predátor, začne požírat samozřejmě jako nakonec konečným důsledku i sám sebe, ale očekávat, že ten systém a stát, jako, že ho někdo zničí nebo že se rozpadne, jako nám přijde nezodpovědný a proto jsme se chytli vlastně teze Václava Bendy, to přišel zase jiný kolega ze Stohoven, Martin Leskovian, a ten přišel, hele, teď to, co chceme otevírat, to je vlastně, to už o tom mluvil Václav Benda v roce 78, a to je teze paralelní polis. Takže pojďme jakoby vlastně zkusit naplnit ty jeho představy jako paralelního společenství na státu, který má vlastní paralelní jakoby struktury vztahů, který jsou nezávislí na státu, a pojďme se bavit o tom, jestli dneska ta jeho vize díky novým technologiím je naplnitelná. Takže ve své podstatě opravdový název tohohle konceptu je paralelní polis 2.0. Je to digitální paralelní polis Václava Bendy. A to je to, co se tady snažíme jakoby teďko vlastně realizovat. Jo. A to mě ovlivnilo život, protože jsem si najednou uvědomil, že těch, dejme tomu, 10 let prostě cesty se skupinou Stohoven, a to odpadlo mraky lidí, jo, a protože to byli třeba krajní levičáci, nebo to byli prostě akademici, kteří vlastně krze z toho ven vlastně chtěli jako se realizovat, když to řeknu takhle. Ale neměli, jakoby jejich vyšším cílem nebylo vlastně cokoliv objevit. A najednou jsme tady opravdu, se nám podařilo díky hackerům si nechat ukázat nový svět a teďko je jenom jako dílem odpovědnosti se v tom zorientovat, umět ty témata artikulovat, protože jsou tak nový a jsou tak neobjevený a tak neosahaný, že vlastně jako je prostě na nás, na umělcích, že musíme najít tu formu, jak to předat druhým lidem. Vizuální umění někdy nestačí, i když je samozřejmě jako cool dokázat jakoby do jednoho symbolu červených trenýrek symbolizovat prostě do jednoho symbolu, zúžit veškerou malost toho dementa, jako jo. Ale na druhou stranu vlastně je to jenom jeden jako člověk, ale
pravděpodobně v tuhletu chvíli se nám daří zatím naše snažení symbolizovat jako do totému tohohle domu. Je to černý dům, je toho pro spousta lidí, to je vlastně tajemný, pro některý až děsivý, některý lidi sem ani nepřijdou. A když už sem vlezou, tak prostě jim řekneme, chcete kafe, nemáte kryptoměny, aha, tak to si ho nedáte. 80% lidí odejde, je to extrémně náročný. Jo. Snažíme se jim vysvětlovat, že to není problém, ale že je to příležitost. Jako, a to je těžký. A tohle to mě samotného ovlivňuje. Učit se mluvit s lidma, komunikovat s lidma, nevycházet jakoby z toho, co znám, ale vycházet z toho, co neumím popsat a hledat v sobě dostatečně neustále tu motivaci to druhým lidem prostě předávat. Takže jasně, že tě to ovlivňuje, ale poslední věc, kterou k tomu v kontextu řeknu, je vlastně, že zároveň vedle toho je moje výtvarná tvorba. Jo. A najednou jsem můj život se rozdělil jakoby na dva. Jeden je vlastně jakoby ten úžasný plný život, který mě dává obří naději, že přichází jakoby nová éra lidstva, když to takhle přeháním. A vedle toho je moje práce, kterou se musím živit. A to je prostě výtvarník. A tam já vlastně vědomě klesám někam o 3 stupně níž a zabývám se tématama, jako jsou ty moje témata, kterým říkám ta arteterapie. Já se snažím vypořádávat se s vlastníma v úvozovkách ne démonama, ale nějakýma vnitřníma trampotama, který člověk jakoby má, který vlastně jako zjišťuje, že vlastně pochází z dětství, kdy jsi nějaký věci prostě nedořek, nebo někdo ti to nedovysvětlil a zbytek života tě to vlastně provází, protože si to nějakým způsobem neuzavřel a ty věci prostě jsou kolikrát slovy nepopsatelné. A to je v mém případě ztráta matky, kdy mi prostě v 6 letech umřela máma. V druhém případě je to prostě jakoby neuvěřitelný prostě autoritativní chování mýho otce, až zlý, jo, který ze mě vybudovalo v tomhle smyslu jako tohleto jakoby monstrum, který jakoby za každou cenu prostě chce vzdorovat prostě jakýkoliv autoritě. No a pak třetí jakoby výstava, která byla, to téma bylo vlastně vypořádat se vlastně jako s odpovědností za svoji rodinu, to znamená za kontext, v kterém jako já žiju. Jo. To znamená, jestliže můj děda těžil z toho, že vyhnal nebo že byl součástí jednotek revolučních gard, a to znamená, je přímo odpovědný za vyhánění Němců a zabírání jejich majetku, což znamená 1/3 obyvatel a naše rodina, to znamená moje tety, z toho majetku do dneška těžej, to znamená ten dům prodali a ty peníze dál jakoby vlastně si užili nebo investovali do dalších domů, je vlastně příklad toho, jak my si tady žijeme. Okrademe, neneseme odpovědnost a získáme díky prostě ukradenému majetku vyšší status. A přitom ten status by měl přece vycházet z jiných hodnot, než je z toho, jak velkou hromádku penízků prostě máme. Jo. Zeptám se, jak tady ta komunita vlastně funguje v paralelní polis. Jak se sem člověk dostane a jak se to stane, že se může považovat za člena jako paralelní polis? Skvělá otázka. Protože prostě sám na ní nemám jakoby vlastně přesnou odpověď. Protože si ji sám kladu. Je to o tom, že já to řeknu jednoduše, my to nezvládáme prostě. Jo. Je to vlastně tak strašně... Vysvětlím, proč to nezvládáme, protože na začátku, když nám Palo říkal, pojďme otevřít hackerspace, tak jsme se ho doslova ptali, jak se to dělá. Prostě se otevře hackerspace a to téma, ta komunita je tak široká, že tam automaticky bude. Jenže to není úplně pravda. My jsme otevřeli a první, kdo nás odsoudil, tak byl hackerspace Brmlab, který tady je a řekl, to nejsou hackři. A my jako, o co jde? Jako a přitom oni z mýho pohledu toho chápání významu hacker, oni mají lab, oni nemají jako hackerspace v tom smyslu, jakoby, já nevím, v tom, jak já vnímám globálně teďko jakoby hackerspace. Je to dílna, je to otevřená dílna, nějakým způsobem komunitně spravovaná. Ne, já jsem to řekl hloupě, jo. Jinak to je. Hackerspace jako takový jsou rozmanitý. Jo. A je to vlastně o tom hledání využití, jakoby jiným využití toho, co známe. A teďko máme za sebou 4. rok, úplně přesně před 4 lety jsme otevřeli.
a otevřeli jsme kongresem. Ale to byl všechno hec. Prostě skupina Stohoven má jedno nepsané pravidlo. Nikdy nedohlížej důsledky svých činů, protože by si nikdy nic neudělal. Takže jsme viděli tenhle barák, šli jsme za majitelem, že jo, vysvětlili jsme, co chceme dělat. A on řekl, dobře, když budete mít jako 3 donory, protože jsme to chtěli celý postavit na koncepci amerických neziskovek, to je, že máš nějaký board of directors v neziskovkách a vlastně z jejich členských příspěvků platíš jakoby vlastně ten základní provoz. V našem případě je to, že vlastně se opravdu podařilo dát dohromady prvních 7 členů a z toho se začal platit nájem. Sice trošku spožděně, hned jsme nasekali dluhy, ale na tomhle tom principu, který u nás je neobvyklý, že všichni tady primárně, když dělají neziskovku, tak už rovnou počítají, že budou dostávat granty, že budou dostávat dotace. A to je strašně zhoubný, protože v tu chvíli se stává jakákoliv taková organizace vazalem té politické garnitury, která zrovna přiděluje granty. Takže ty nemůžeš otevřít v tomhletom kontextu vlastně jakýkoliv subjekt, který by byl oponentem nebo nějakým způsobem by kritizoval ten současný politický nebo establishment, nebo ani ne, tak establishment, to je takový... Zkrátka závislý na granty. Závislý na stát, v našem případě je to stát. My se stavíme do opozice státu, už vědomě. Jo, my tvrdíme teďko, že jakože chceme vytvářet konkurenci státu. Jo. A to nebyla tvoje otázka. Tvoje otázka byla, jak se stát jakoby tím členem. Je to prostě o té přirozenosti. Je to o tom, že člověk svým naturelem chápe, že sem patří. To ti teďko říkám jako feedback, jo. Který já mám tady odsaď, jo. Já bych si strašně přál, na začátku to bylo, jsme si mysleli, že budeme tady jako rozdávat členství, že lidi se přetrhnou, budou si tady platit členské příspěvky. Ale není to úplně tak i z toho důvodu, že ty představy o tom, jak provozovat takovýhle projekt, se měnějí každým rokem. Jo, třeba rok zpátky tady měl obří vliv, tady měla anarchokapitalistická komunita. Jo. Protože oni tvrdili, že ten dům je důkaz toho, že anarchokapitalismus funguje. Což je samozřejmě úplně bullshit. Jako prostě my jsme, když už jediný, co nás tady spojuje, je, že my jsme kryptoanarchisti, tak jedině ten vzdor tomu státu. Ale anarchokapitalisti předpokládají, že stát neexistuje a v od té chvíle prostě jejich teze se můžou naplnit. Jako my nejsme takovýhle idioti, takže my předpokládáme, že stát tady byl, že stát tady je a že stát tady bude. To znamená, my mu vytváříme paralelu. Znovu říkám, opíráme se ještě k tomu o Václava Bendu. To znamená, v kontextu vlastně i jako nějaký lokální zkušenosti to na tom stavíme. Takže je to o tom, že ten barák je tak komplikovaný, je komplexní, že si tady každý může najít svoji pozici. Ale stojí to celý na tom, že ten člověk tomu snažení a té idei tady prostě věří. To znamená, že já i tobě tady vlastně řeknu, hele, je tady studio a řeknu to každému. A je tady studio, kdyby tě zajímalo ho využívat, tak za nějakých podmínek, na kterých se dohodnem, jo, se všema teda, tak můžeš využívat studio a všichni budou rádi, že tady seš a že dáváš tomu prostoru smysl. To říkám například tvým. Stejně tak, jako přijde nahoru člověk, který nebo tady kluci prostě, že jo, hackři prostě programujou něco a ty prostě víš, že oni si tady dělají svoji práci, ale zároveň z nich vypadne něco, co je prostě ku prospěchu té komunity. Takže třeba tady Charlie udělal prostě Monerovou peněženku. Monero je jako jediná anonymní kryptoměna, která prostě není tak user-friendly jako Bitcoin, protože je to mnohem komplikovanější. No a díky tomu, že chceme Monero podporovat, protože je anonymní, na rozdíl od Bitcoinu, tak Charlie ví, že je potom tady poptávka, no tak po večerech tady prostě udělá bitcoinovou peněženku, protože i pro něj je zajímavý, že to lidi tady budou testovat a budou to zkoušet, protože jsme jediná striktně bitcoinová kavárna na celém světě. Takže je to o tom možná i, že ten člověk v té komunitě cítí svoji pozici a že je o ní zájem. Ale tohle to je třeba pro mě, kdo se stane členem té komunity, je pro mě vlastně nezajímavá otázka, protože kdokoliv. Ale horší je otázka pro mě, kdo není členem té komunity. Jo? A to jsou vlastně lidi, kteří vlastně sem přijdou a zjistějí, že ten prostor je krajně liberální. To znamená, můžeš cokoliv. To je ten problém. Ale zároveň se předpokládá, že tak velkým dílem, kterým ty využíváš ten prostor, tak velkým dílem ty přebíráš odpovědnost, to znamená i tu ekonomickou. Takže když tady děláš nějaký projekt, který má pro tebe nějaký ekonomický dopad, tak se očekává, že to zohledníš i v vlastně tomu vracení té komunitě. Jo, protože řeknu to na příkladu negativním, děláme tady jako
4 roky se tady věnujeme vzdělávání široké veřejnosti ve vztahu ke kryptoměnám. Za tu dobu, a to si vím, že jsme tady vlastně začali fungovat v době, kdy Bitcoin prostě osciloval někde mezi 400 a 200 dolarama. Dneska prostě je cena Bitcoinu 6,5 tisíce dolarů. Za tu dobu tady v Polis zbohatlo, ale neúměrně zbohatlo, jako nemálo geeků. A nejenom geeků, lidí prostě. Tím, že chodili na ty přednášky, které byly zdarma, ale nebyly úplně zdarma, bylo tam podpořte nás dobrovolným příspěvkem. To, co je pro mě jako negativní jev tohodle toho, že vlastně ta komunita přesto to nechápe a ty, který zbohatli, tak to nevracejí. Protože nepovažují ty informace vlastně za hodnotu. Oni považují právě bohužel trošku zdeformovaný světem zvenku tou hodnotou peníze. Ale to je chyba, že peníze jsou jenom transakční nástroj. To není hodnota. Ta opravdová hodnota jsou ty informace, jo? Nebo cokoliv jiného. Peníze jsou jenom transakční nástroj. Tak se rozvíjím někam něco jiného, ale... Je super, že si, já jsem se na to chtěl i zeptat, že si otevřel v podstatě otázku toho, jaký rozdíl je mezi anarchokapitalismem a kryptoanarchismem. Protože jsou lidi, kteří říkají, já jsem obojí, a tak mě zajímalo, jak seš na tom vlastně ty, případně, kde se vlastně tyhle ty dvě filozofie rozcházejí, myslím si, že jsi to jako celkem jasně popsal. No, já doporučím, jestli můžu, pro tebe doporučím, teďko z kongresu právě doporučím, jeden z předních kryptoanarchistů, Smuggler, tady má nejnabušenější přednášky, jo? Že má to plný lidí, sál jedna prostě měl úplně plný lidí, že lidi přetejkali ještě ven ze dveří. On tam vysvětloval, že kryptoanarchie is not anarchokapitalism, jo? Že on to tam vysvětluje. A vysvětluje tam, proč to není. Jo? Protože vlastně... Já jsem ti řekl svůj pohled a to je, že vlastně, že anarchokapitalismus předpokládá neexistenci státu. Takže pro mě jsou anarchokapitalisti, jsou pro mě anarchoalibisti. On ti na všechno řekne, no jo, moje teorie nefunguje, protože je tady stát. A já prostě jakoby odmítám na této úrovni prostě jako vůbec debatovat. To znamená, já se potkám s anarchokapitalistou a obrazně řečeno, on mi v první větě řekne, anarchokapitalismus funguje za předpokladu, že neexistuje stát. A já v ten moment mu řeknu, tak jo, to je perfektní. Ale už mě dál nezajímá se bavit o tom, jak by fungovali hasiči a jak by fungovaly silnice, kdyby tady nebyl stát. Mě to nezajímá. Protože prostě jako to, co mě zajímá, je, jak se vypořádat s autoritou státu, s nefunkčností státu v době, kdy tady ten stát je... A za mě, já si myslím, že tady ještě dlouho bude. Možná tady bude furt, akorát se transformuje. On se bude transformovat. A jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě anarchokapitalisti jsou alibisti i v tom, že se opírají o dobrovolnost. Ale pokud lidi dobrovolně chtějí být ve státu a chtějí využívat služby státu, ať to do prdele dělají. A já nechci je přesvědčovat o tom, že je to špatně. Protože já si zároveň jako nejsem jistý, jestli to, co my jim připravujeme, a je to těžko osahatelný, jestli to je to řešení. Protože paralelní polis je o hledání té cesty, ne o nabízení jakoby vlastně řešení. My nemáme řešení. Kryptoanarchie je jenom soubor nástrojů, to není ideologie. Anarchokapitalismus je stejně debilní ideologie, jako je z mýho pohledu jakákoliv jiná ideologie. Prostě je postavená na ideologii a proto tam jsou konkrétní jakoby vlastně lidi, kdy i komunisti tyhle tam měli a ta ideologie stojí na jednotlivcích. Jakmile selhávají ty jednotlivci, kteří to reprezentují, Lenin, Stalin, Hitler, Urza, prostě jako ty představitelé těch ideologií, tak oni ve své podstatě, to, co oni řeknou, to je tou ideologií. Takže vlastně jakoby konkrétně Urza vydá knížku a ta se nemenuje, jak Urza vidí anarchokapitalismus. Ta knížka se jmenuje Anarchokapitalismus. A jak on to řekne, tak to je. Pak prostě jakoby s tou knížkou se vyfotí Václav Klaus, přední etatista a reprezentant vytunelovaného, prostě skorumpovaného státu, se vyfotí s tou knížkou a ten člověk prezentuje tu knížku krze tohodle toho jako předního představitele státu. Říká, že chodí k volbám a tak dále. Potom tady dojde k momentu, kdy prostě jako já musím, a nejenom já, jo, ale já to dělám, a já musím říct všem říkat, hej, my tady dáváme prostor jakoby ideologii, my musíme programově to buď to vyvažovat, nebo ty jeho přednášky musíme moderovat, protože to, co se děje, tak vy touhletou ideologií tady akorát brainwashujeme lidi, který máme tady v baráku.
Jo? Protože tady máme nějakých 20 tisíc followerů máme na YouTube. A my jsme týhle tý ideologii jsme dali prostě veškerých 20 tisíc followerů. To je extrémně nezodpovědný a já bych se za to nejradši těm lidem omluvil. Ale ty lidi z nich se stali anarchokapitalisti, protože jim někdo dal do ruky soubor, nějaký soubor pravidel. A to je samozřejmě mylný, protože paralelní polis je o tom, pojďme ty pravidla společně hledat. A to jsou pravidla paralelní polis. To je pojďme hledat, jak můžou fungovat paralelní společenství, který budou využívat vlastně těch soubor nástrojů, který fungují v kryptoanarchii. Že? Jo? Ale to je jsme samozřejmě velkým tématem, tady teď byl anarchokapitalismus, i ten rozchod vlastně a tak dál. Vlastně ten Smuggler to nádherně na to má tu přednášku, kdy vlastně vysvětluje, že on byl ještě před půl rokem anarchokapitalista, ale došlo mu, že vlastně kryptoanarchie je mnohem silnější vlastně jako ve svém potenciálu prostě. Jo? Já zároveň tvrdím, že anarchokapitalismus je úplný blábol, jako jo? Ale zároveň prostě tvrdím, že anarchosyndikalismus je samozřejmě úplně šílený, což jsou vlastně jako komunisti, kteří vlastně jako anarchosyndikalisti jako by jsou krajní levičáci, kteří odmítají stát, ale v jejich případě prostě teď už jakoby vlastně se nořím do něčeho, co nedokážu teďko přesně jakoby vlastně vydefinovat, ale vlastně jako samotný třídní boj a uzmutí výrobních prostředků vlastně jakoby někomu a tyhle ty prostě jakoby bláboli komunistický zase ultra nalevo jsou taky pro mě nepřijatelný. Pro mě je nepřijatelný jako i samozřejmě squatting jakoby v tom svým původním pojetí prostě vlíst do budovy prostě a tam krze existenci v budově upozorňovat prostě na to, že budovy se mají obejvat. To je samozřejmě jako strašně zjednodušený pro spousta lidí, asi jako hodně zkrácený chápání toho, že by měla existovat nějaká efektivní správa nemovitostí, nebo už to řeknu takhle. Ale je tam obrovský nezodpovědný faktor k té samotné komunitě. A já musím říct, a teď to jakoby tady veřejně říkám jako na kameru, což předpokládám, že už po těch dvou hodinách, co se tady bavíme, už nikdo sem nedojde, ale myslím si, že i díky inspiraci paralelní polis potažmo mých rozhovorů s člověkem, který se jmenuje Radek Volman a člověk, který je vlastně který je jeden z lidí, který je z Milady, jako ze Skvotu, tak teď otevřeli prostor 39, se to jmenuje. A je to právě, to vzešlo z této jako vlastně skvoterské komunity, ale mají pronajatý prostor. Protože já mu celou dobu říkal, hele, mě na tom nejvíc sere, že vy prostě vlastně, vy úplně pohrdáte tou komunitou. Protože vy jim vytváříte prostě na klinice program, který není trvale udržitelný. Proč asi? Protože ta budova není trvale udržitelná. Takže to je obrovským způsobem nezodpovědný vůči té komunitě. Děláte tam školku pro děti, to je fajn, ale ta není trvale udržitelná. To znamená prostě, je to brutálně nezodpovědný. A teďko vznikl skvělý prostor, prostor 39. Já ho pozoruju prostě na Facebooku a trošku se tam bojím mít, protože jsem brutálně nakládal před dvěma lety klinice, jako vlastně za tyhle ty věci. A samozřejmě, jako, že klinikáři mě brutálně nevydechávají. Jako by, jo. Ale na druhou stranu musím říct, skvělý kompromis. Tenhle ten druh lidí, levičáků, si pronajali prostory a dělají skvělý prostor. Jo? Že chci říct, že jakýkoliv fundamentalismus je prostě chorej a jakýkoliv fundamentalismus nepatří do paralelní polis. Jo? Ty jsi otevřel i téma, nebo jako opřel ses o Hackers Congress. Zkus mi trochu vysvětlit, co je Hackers Congress. Hackers Congress vzniknul původně jako nástroj k upoutání pozornosti, že jsme otevřeli paralelní polis. Byl to do určitý míry nějaký druh marketingu, že prostě hele, a teďko si pojďme jakoby dva dny povídat jako o těch tématech, který se točí kolem témat jako je decentralizace, peer-to-peer technologie, jo, kryptoanarchie a tak dále. A samozřejmě bitcoiny, kryptoměny a to jsou samozřejmě takový jakoby jako podprogramy, který ale jakoby strhávali poslední době obří pozornost. Jako naším velkou zodpovědností je, ale pořádat nejenom v polis, ale i na kongresu, pořádat takový program, aby byl vyvážený vlastně jako ty tři základní pilíře, na kterých stojí paralelní polis, a to je umění, věda a technologie. A nám se to dlouhodobě úplně nedobře daří, protože vlastně kryptoměny a tenhle ten vlastně celý boom kolem kryptoměn, tak strhává pozornost, je to tak populární a my jsme vlastně jediný, který se institucionálně s tím tady jako vlastně jako v Praze zabývají, takže je to, když to zjednoduším, je to snadný, jo. Ale už si uvědomujeme, že ten kongres, už pokud se nám podaří půl roku dopředu vyprodat lístky, a to takže během 14 dnů a poslední lístek jako nějaký určitý druh gesta
prodáváme symbolicky za jeden bitcoin a letos se prodal, předtím se prodal, loni se prodal do 14 dnů za jeden bitcoin, teď se prodal do 14 hodin, tak si tím uvědomujeme, že vlastně kongres se po 5. roční kongresu, který se teďko děl, tak už jsme si byli vědomí, že už neseme odpovědnost větší, než je jenom přitáhnout pozornost k paralelní polis. Už najednou jako ten kongres je vnímaný jako nějaký subjekt, který určuje vlastně tematicky, ať to zúžím třeba na kryptoanarchii, jo, a myslím si, že to je asi to nejlepší, kam by se to dalo zúžit, tak on určuje jako vlastně tematicky ten směr diskuzí na příští rok. A to je obrovský zodpovědný, protože tím vlastně můžeš tu komunitu, no, měl bys dokonce tu komunitu modelovat. Jo, protože pokud to nedělá žádnej nezištnej a nestranej subjekt, jako je nezisková organizace, tak to bude určitě dělat nějaký subjekt, který je komerční. A ve světě kryptoměn a ICO konceptů, což jsou vlastně jako koncepty, které krze kryptoměny zneužívají vlastně tu možnost vlastně tahat z lidí peníze, jo, a mnohdy je vytunelujou. To je, ICO je prostě jakoby nástroj pro tunelování a z těch ICO projektů, které vznikly, jich jako je minimum, kterým se podařilo vlastně ty vybrané peníze efektivně nainvestovat. Tak v tomto smyslu paralelní polis chce pořád jakoby nést tu odpovědnost za to, že témata a nástroje, kterými se tady zabýváme, nebudou tady ani na kongresu zneužívaný a nepovedou k nějakému zjištnímu cíli jako konkrétních soukromých subjektů. Jo. Poslední téma, který teda jsme tak nějak plynule přeskočili, ale nerad bych ho vynechal, je trafačka. Zase, jako první, co mě bude zajímat, je zkus si vzpomenout na tu dobu, kdy ten prostor začal vznikat. Jako jaká byla atmosféra v té době, jak to vypadalo, jak se tohleto vlastně událo. No. No, ona to byla vlastně stejná doba, kdy vlastně vznikla skupina Stohoven. A je to přesně jakoby ten zase to generační pnutí. Jo. Tenkrát hodně jsme se vídali v rámci kámošů, kolem právě graffiti, street artové scény. My jsme dělali tenkrát VJský projekt, že jsme dělali sice VJing, ale jako jinak, že jsme dělali prostě spíš video art, real time mix, jsme tomu říkali. A hlavně začali jsme mít všichni vlastně v tom správném slova smyslu ty umělecké ambice, to znamená prosadit se. A byla to taková ta doba, kdy už začali lidi, co malovali jako graffiti, přemýšlet o tom, že by mohli jednou se jako už posunout někam dál? Tohle to byla ta doba, jako já bych to pomenoval, že kdy se ta jejich tvorba institucionalizovala. Mimo jiné shodou okolností tady za rohem teďko Point, tady dělá zeď teďko. Jakoby teď spolu tady mluvíme a on tam dělá v zatáčce zeď. A o tu zeď se tady handrkujeme zase. A mimo jiné právě s Honzou Kalábem jako s Pointem vlastně jsme vlastně v trafačce měli velký konflikt. A bylo to právě kvůli fungování ve Stohoven. A myslím, že nás to oba mrzí hodně, co se stalo. Ale stalo se tam vlastně to, že když to hodně zúžím a řeknu to hodně diplomaticky, každý z nás vnímal jinak odpovědnost za to, co dělá v rámci té komunity. Jo. Jinými slovy, prostě cítil jsem tenkrát, že i fyzicky, že vlastně on nenes odpovědnost za některé svoje kroky, které v konečném důsledku vedly k problémům, jo, v rámci třeba vyšetřování kolem atomového hřibu a tak dále. Jo. A nemyslím si, že byly určitý chování, že to byl jako úmysl, ale vlastně jsem si tam tehdy uvědomil, jak některý lidi ty věci chápou jinak. Chci tím říct, věc, kterou děláš společně s druhým člověkem a ty ji prožíváš maximálně, dáváš do toho maximum a všechno a vedle vidíš člověka, který to vážně nebere a bere to jako vlastně nějakou svoji životní epizodu, ale že vlastně je stejně fokusovaný na sebe, tak v určitý moment přirozeně dojde k nějakému prostě jakoby jiskření a nějakému rozštěpení. Jo. A bohužel to tam tehdy jako vlastně to rozštěpení a dejme tomu to odejítí vlastně jako toho
Honzy Kalába jako ze Stohoven tenkrát vedlo i v tom, že jako nějakým způsobem jako můj revanš byl ten, že já jsem jako odcházel vlastně z Trafačky, jo, že jsme vlastně ty naše cesty se takhle rozešly. Protože vlastně já jsem vlastně nějakým způsobem byl ten starter, iniciátor, nebo možná frontman, tehdy jsem byl frontman z toho ven. A tenkrát on byl ten, kdo mě zavolal a říkal, hele, stříkal jsem tady prostě pro Pražskou správu nemovitostí nějaký grafity na zeď baráku a teď mi tady otevřeli vrata a řekli mi jako, jestli chci, tak že Pražská správa nemovitostí to může dát k dispozici. Jo, a říkal mi přijeď. A tak jsem tam přijel a říkám, ty vole, to je, pojďme tady okamžitě jakoby dělat akce a jo, je to jak s tím hackerspacem, jo, že ono se to bude dít, budeme tady mít ateliéry a budeme tady dělat akce. A tehdy jsme udělali první jakoby z mýho pohledu jakoby zásadní velkou akci, která byla vlastně opening Trafačky a byl to úplný úlet v tom, že to vlastně tam byly i ve vzduchu doslova, byly cítí 90. léta a to byl vlastně takový poslední závan 90. let, prostě smrad plísně, piva, sutě prostě starýho domu. A to jsou třeba moje vzpomínky na 90. léta, když vznikaly první kluby ve sklepech, klub u zoufalců, nebo bunkr, nebo pod Stalinem, když byly akce úplně na začátku 90. let. A najednou jsem tohleto cítil znova a cítili to všichni, jo. Takže my jsme tenkrát udělali velkou akci a vůbec jsme neřešili, kdo tam bude vystavovat, jo. Takže vystavovali úplně všichni, všude viselo umění, lidi tam chlastali, bylo úplně jakoby nadšení a taky jsme to tenkrát pomenovali trošku pateticky chrám svobody prostě a bylo to takovýhle, ale pak bohužel prostě přišla ta realita a to je vlastně, že mezi umělcema, jak nikde, tak mezi umělcema je prostě obří problém umělci mají s egem. A tady u nás v Čechách je to samozřejmě umocněné ještě tou malou scénou. To znamená, uplatnění je tady pro jednoho ze 100 akademicky vzdělaných umělců. Jo. A to tam jsou ještě jakoby lidi jako já, kteří jsou akademicky nevzdělaný. To znamená, že ještě ty se do toho serou a taky chtějí jako svoji pozornost, taky chtějí jako vlastně říkat, že k tomu, abych já dělal umění, nepotřebuji procházet jako akademii výtvarných umění, že naopak, že oni jsou institucionální umělci a já prostě jakoby přináším jako ten fresh vítr. Jo. A najednou to tam dojde. Dojde tam k tomuhle tomu vlastně křížení. Najednou jednomu řeknou, že vystavuje na výstavě, druhýmu ne. Ten se urazí. Potom on mu neřekne o jiný výstavě. A najednou tam začne vznikat vlastně takovej ošklivý vztahy. Prostě bych to tak pomenoval. A to vyvrcholilo vlastně i v tom rozkolu prostě v rámci Stohoven a Trafačka jako tak, jak byla pro mě skvělá na začátku, právě pro tu zkušenost, že jde otevřít jako jakýkoliv prostor, tak na základě té zkušenosti z Trafačky už jsem neměl problém mimo jiné jakoby iniciovat paralelní polis a teďko vlastně ještě jsme tady provozovali 2 roky projekt Továrna, který je tady v ulici, který je úplně, to je takřka kopie jako Trafačky, jo. Takže tam prostě to funguje úplně na principech Trafačky, rozbombardovaný prostě stará továrna a vnímáme ateliéry, prostě, kde ještě nedávno bydleli bezdomovci a je tam hala, kde prostě, kterou pronajímáme nebo sami tam děláme akce a teďko vlastně v 26. října tam bude poslední velká akce, která je taková jako vlajková loď továrny, tam doporučuji zajít a to je vlastně výstava Custom Motorek a tam je taky vidět, že už jsme trošku se posunuli do těch krizových, do těch let krize středního věku a prostě už řešíme prostě motorky a... Ale to je super, no. Vzal mě zase jako otázku přímo, jestli tady podobný prostor existuje dneska, no. Napadne tě třeba ještě něco? Je tady něco? Hele, teď jsem se doslech, že Meat Factory má do 2 let končit, což je obrovská ztráta. Nevím, jestli je to pravda, ale protože vlastně Smíchov teďko prochází obrovským developerským boomem, tak je to logický a dává to smysl. Zároveň teďko končí továrna, ale já už zároveň připravuju další projekt a to je vlastně postavit budovu, taky dočasnou, ale postavit z kontejnerů velkou budovu, která by v konečném důsledku měla mít něco kolem 40 kontejnerů. A mým cílem je, a znova říkám, je to po zkušenosti Trafačka, paralelní polis, továrna, tak teď už jsem i díky s tímhletím portfoliem, už teď jsem zašel za jedním developerem, řekl jsem mu, je tady tenhle projekt, udělal jsem velký model 1:24, který je teď vystavený v takovém showroomu v továrně.
a teďko jsem to spustil, takže my do měsíce končíme v továrně. V únoru by měl na Rohaňáku stát už z dvou kontejnerů postavený showroom, kde bude stát ten model, a já k němu teďko budu prostě vodit lidi, investory, umělce, a vlastně z těch kontejnerů by se měla postavit velká jakoby vlastně hala. A ty kontejnery, z kterých bude sestavená, tak v nich budou různý koncepty sídlit. Ale už jsem ponaučený, že by to neměli být jenom umělci. To, co zafungovalo skvěle právě v továrně, bylo, že to byl právě mezioborový koncept. A i když tam docházelo k skření a k tření, tak to bylo obrovské inspirativní. No. Super. Tak já ti dám poslední otázku. No. A to bude, co považuješ za svůj největší úspěch dosavadní? Hele, já jsem teďko brutálně zamilovaný, jo, takže já mám můj největší úspěch je, že budu bydlet s holkou v bytě, který si teďko budem pronajímat. Nekecám, já vysvětlím proč, jo, protože můj život je prostě jako ve vleku událostí, takže jsou projekty a já nemám čas na soukromý život, takže prostě mám holky, prostě chodím s holkama, nezabouchnu se, tak jsem s ní prostě nějakou dobu, mám jí rád, ale jo, a já jsem si myslel, že se nezamiluju, prostě, že už prostě je to tak, a teď jsem fakt narazil na úžasnou holku, která je prostě speciální pedagog, věnuje se malým dětem, fascinuje mě prostě, s jakou obětavostí to dělá, jako pracuje pro kluka. Jo, že je to úplně jako vlastně novej člověk pro mě vlastně v mém životě, který je pro mě zásadní. A já vím, že to zní jako hloupě, prostě trošku jako romanticky, ale prostě já jsem teďko normálně, můj největší úspěch je, že prostě mám fakt skvělý vztah prostě s holkou, s kterou si teďko jdeme pronajmout byt. Jo? Nevím, co se stane, nevím, já to neumím. Já jsem třeba teďko jsem bydlel vlastně, protože jsem byl spolumajitel nějakého domu, ten se teďko prodal prostě, já jsem byl v Londýně nějakou dobu, teď jsem se vrátil, měl jsem vlastně v tom ateliéru v továrně udělaný malý byteček, ve chvíli, než jsem ho dorekonstruoval, tak prostě už jsme se dozvěděli, že prostě v listopadu jdeme do háje. Jo, ale já jsem vlastně potřeboval nějaký nový impuls, a to je prostě začít žít normální život, jo, protože ono žít ten bohemský život, a já ho fakt žiju úplně naplno, a přesto jsem abstinent, jo, neberu drogy, prostě jsem poměrně hodnej, ale jedu adrenaliny, věc, která mě trošku baví, takže snowboard, motorky a tyhle ty věci, to mám moc rád, čím dál míň, protože teďko se zabil kolega ze Stohoven, mimo jiné. Tady za rohem jeden z mých nejlepších kámošů z dětství, takže jakoby, taky mi to teď dalo jakoby pár facek vlastně. Mimo jiné skupinu z toho ven, jakoby ta jeho smrt jako teďko brutálně ovlivnila. Jo, že... Jenom chci říct ještě závěrem, že takže můj osobní život teďko, jestli se ubral správným směrem, to je můj velký úspěch. A na velký úspěch teďko čekám. A to je uzavření projektu Paralelní polis, kdy teďko oficiálně asi říkám jako poprvé, že chceme vydat knihu. 5 let Paralelní polis, pracovní název, dejme tomu. Ale asi se to bude jmenovat Paralelní polis. A je to o tom, že vlastně těch 5 let, co se tady stalo, tak vlastně shrneme do nějaký publikace, kde vlastně budou rozhovory s lidma, kteří se kolem témat pohybujou. Budou to rozhovory s lidma z celého světa, kteří se jezdí na kongresy a tak dál. Sami budeme vyprávět ten příběh, bude to mít 7 kapitol. První kapitola úvod, a to je vlastně proč to vzniklo, kde byly ty motivace, skupina z toho ven a tak dál. A poslední kapitola bude vlastně jako návod na to, jak otevřít Paralelní polis. A těch 5 kapitol mezi budou vlastně ty jednotlivý roky, kde budou i ty jednotlivý vlastně odstavce, což budou ty události, které se tady staly, jakože nám sem vlez Babiš, prostě protože jsme tamhle namalovali murál, kde jsme jakoby napsali jeho dementní větu, že Bitcoin, nevím, co to je, ale myslím, že s tím nikdo neplatí, jo, prostě. A až to skončí tím, že on ti sem vleze, prostě a ty nevíš co, a já jsem se tady schovával hlavně, aby mě s tím nikdo nevyfotil. A ty mu nemůžeš zakázat, ať sem nechodí, že jo, prostě, a přesto ti sem vleze. Tak jsme třeba udělali to, že on sem přišel den před tehdy před kongresem, a zrovna tou dobou tady byl největší popularizátor Bitcoinu na celém světě, který se jmenuje Andreas Antonopoulos. Mě, OK, tak jestli sem přijde prostě Babiš, tak pojďme vytvořit klasický bilaterální jednání. A fakt normálně dlouhý stůl, seděl na jedné straně seděl Babiš, jeho náměstci, a ty chlápci s těma trubičkama v uchu, jo, a naproti němu prostě seděli prostě zástupci bitcoinové scény v Čechách, a vlastně úplně v čele proti němu seděl Andreas Antonopoulos, přední představitel, prostě jako globální ikona prostě bitcoinová popularizátor. A v tu chvíli si řekneš, jako jo, to má cenu, prostě tyhle ty momenty. Jo, a teď ta knížka najednou zjistí, že jako vlastně bude plná těchto těch úžasných věcí, že třeba pověšení trenek na Pražský hrad, což taky nikdo neví, bylo jakoby vlastně to, že to budou trenky, jsme se rozhodli asi týden před tím. Jo. Jinak naším zásadním cílem bylo sundat tu vlajku. A potom jsme toužili už od 16 let tam blíz prostě a normální šlohnout. Dobře, jsme skauti, že jo, prostě byli taky a já teda.
A že pak, ten, pak ty události samozřejmě tomu dávají úplně jiný směr a ty seš v tom soukolí. Ale co nikdo neví, je, že vlastně celý to mělo vzniknout, nebo celý to bylo vlastně, že jsme chtěli upozornit na kongres, protože jsme nevyprodali lístky. Takže jsme vlastně chtěli upoutat pozornost jakoby ke stohoven a potom v médiích jsme chtěli říkat, že jsme vlastně zaútočili na úřad prezidenta republiky, který vlastně reprezentuje tu autoritářskou centrální vládu. A pokud vás zajímá víc, tak přijďte na kongres, který teď pořádáme v Paralelní polis. Jo. To byl vlastně náš plán a samozřejmě to se naplnilo. Pak jsme zvali na další roční kongresu ještě u soudu prostě, takže to jako fungovalo, ale takže tím velkým úspěchem na ten asi spíš teďko jako čekáme a to je vlastně publikace k Paralelní polis a teďko bych chtěl uzavřít 3 svoje samostatné výstavy nějakým trošku jakoby objemnějším katalogem, kde chci vlastně odvyprávět ten svůj příběh, ten arteterapeutický příběh, jako vlastně matka, otec, děda a no. Super. Já ti poděkuju za to, že jsi udělal čas. Já děkuju za hezký otázky. Přijeme, se mě minimálně v dvou případech se mě zeptal tak, jakože jsem se sám nad těma tématama prostě poslední době zabýval a vlastně jsem to ještě nevyslovil. No. Tak super. Tak já děkuju. Taky díky. Pokud se ti tohle video líbilo, tak určitě odebírej kanál Urban XP, případně mi zanech jakýkoliv feedback ve formě lajku nebo komentáře. Díky a stay tuned.